Vítá vás podcast Základní školy Ždírce nad Doubravou. Pozvání do našeho podcastu přijala paní magistra Šárka Rodová z Základní školy Telč. Dobrý den. Dobrý den. Mohla byste se nám prosím krátce představit? Tak já učím na Základní škole v Telči, učím první, druhou třídu a moje praxe už trvá více jak 20 let. Máte zkušenosti s podcasty? Ne, nemám. Ani jako posluchač? Ani jako posluchač. Co pro vás znamená škola? Škola je prostě pro mě příprava na život, je to něco, co je potřeba do života naučit, učit se, naučit děti, aby se adaptovali na nové podmínky. Protože v dnešní době si myslím, že málo kdo dělá třeba práci, kterou vystudoval nebo pro kterou se vyučil, takže vidím to ve svém okolí, kdy jsou rekvalifikační kurzy. I obyčejní řemeslníci se musí učit pracovat dneska na strojích, které jsou řízeny počítačem a nikdo je to neučil. Takže přichází doba, kdy vás ta škola na všechno nepřipraví a musíte být pružný v tom, že se musíte připravit na to, že v tom životě se budete pořád učit něco, něčemu novému. Připomíná vám to vaše dětství? Uh, určitě ano. Dostávám se do situací, kdy, které mi připomínají, co já jsem zažívala ve škole, takže určitě v tomhle ty evokace jsou. A které předměty vyučujete? Učím vlastně všechny předměty, kromě angličtiny. Uh, jaký předmět vás baví nejvíce? No, moje nejoblíbenější je matematika. A když jste byla žákyně na škole, bavil vás tento předmět? Bavil mě moc. A hrozně jsem litovala, že e, jsem nebyla úplně jedničkářka v tom předmětě. Ale e, bavilo mě to. E, Pokračovala jsem v tom předmětě, nenechala jsem se odradit a myslím si, že dneska jsem v tom dobrá. Takže myslím si, že je to i motivace pro ostatní, když nejsme od začátku v tom dobří, nebo možná nejsme jenom ocenění správně, tak bychom to určitě neměli vzdávat. Na jaké jste byla hodině z našeho dopoledního programu? Uh, viděla jsem hodinu matematiky a hodinu prvouky u druháčku. A bylo něco, co se vám uh, bylo? Určitě ty hodiny byly krásně připravené, paní učitelka to měla promyšlené. <kým> Dala si hodně práce s tou přípravou a moc se mi líbilo, jak ty děti pracovaly. Pracovaly ve skupinách, hodně byly mimo lavice, bylo to spontánní, ale všichni pracovali. A je něco, co vás překvapilo? na těch hodinách mě určitě překvapilo to, že ač to byly žáčci druhé třídy, tak všichni na konci hodiny věděli, jestli splnili ten cíl té hodiny. A co jste zatím stihla z našeho odpoledního programu? Byla jsem na školním poradenství. Uh, tak já děkuji, že jste si na nás udělala chvilku. A ať se vám daří ve vaší práci a nashledanou. Já děkuji a nashledanou.